Ahoj, děti! Jsme na straně 64 nadepsané F9 a pokračujeme druhým cvičením. Stránka tato je na konci učebnice, tak si myslím, že už něco byste měli umět samostatně a to prokážete nyní. Prosím, přerušte video a vyřešte toto cvičení zcela samostatně. Prosím, dejte se do práce. Tak, čím jste začali? Čtením zadání. Vyber, který popis se hodí k tomu, co Matýsek narýsoval. Podívali jste se, co Matýsek narýsoval. Bod a dvě přímé čáry. A tady je popis. Bodem M prochází jedna přímá čára, bodem M prochází dvě přímé čáry. Je vidět, že bodem M opravdu prochází, no, procházejí dvě přímé čáry. Jedna druhá. Prohlížíte bod R, bod S, bod T. Přímé čáry, které procházejí těmito body. Podíváme se na popis. Každým bodem prochází dvě přímé čáry. Každým bodem prochází tři přímé čáry. Podíváme se na bod R. Jedna přímá čára, druhá. Bod S. Jedna přímá čára, která prochází druhá. Bod T. Jedna druhá. Takže pravdivý je ten popis, ten výrok, tenhle ten úvodní. Každým bodem prochází dvě přímé čáry. Tak. Kontrola. Takhle to máte. Tak to máte správně. A teď mě napadá ještě něco navíc. Vy určitě máte sešity na rýsování, na geometrii. Zkuste si narýsovat jeden bod a tím bodem narýsujte několik příjmek, které procházejí tímto bodem. Ale přesně tím středem. Dvě, tři, možná že i čtyři. Ono jich je mnoho, ale aby to v tom sešitě trošku slušně vypadalo. A potom si narýsujte nějaké dva, body, trošku dál od sebe, a pokuste se je přesně propojit jednou přímou čarou. Co vy na to? Zvládnete to? Já si myslím, že ano.